Historie lidstva je protkána válkami. Žádná z nich nepřinesla lidstvu pokrok, pouze ji urychlila. Přesto v každé z nich se staly věci lidsky nepřijatelné, ale také věci, které svědčily pro zmírnění utrpení. Dnes jsme přijeli do Ratiškovic u Hodonína, protože právě zde, na jaře roku 1945, se udály dvě skutečnosti, které byly svým přístupem naprosto odlišné. Vyprávět nám o to bude kronikářka paní Marta Kordulová a paní Irena Bařinová, která spolu se svým manželem schraňuje různé střípky z historie pro budoucí generace obce. Nejpodrobnější zápisy o průběhu fronty a druhé světové válce v Ratiškovici jsou v kronice Ratiškovic. Hodně rozepsala ve vzpomínkách knize Ratiškovice ratiškovická rodačka paní Marie Macková-Frolcová a hodně o nich psal vlastně odborník na druhou světovou válku pan Břečka v knize Ratiškovice minulosti slovácké obce. Jsou známy počty padlých ruských i rumunských vojáků, ale nebyla známa jejich jména. Jména těch rumunských jsou v archivu pro kult rumunských hrdinů. V rámci akce Spálená země Němci při přechodu fronty likvidovali všechny důležité průmyslové objekty a mezi nimi měl být titul Tomáš Ratiškovický. Podle vzpomínek pamětníků po delším jednání důstojníků SS s ředitelem dolu vídeňským rodákem Friedrichem Lockerem zůstal důl a ratiškovská baťovka stát a tím byli zachráněni i lidé schovaní v šachtách. Ale vypálení neušel při náletu Rusů nedaleký důl Theodor. Pan František Antoš, kterému bylo v té době něco málo přes 20, tenkrát chodil s pár kamarádama v noci do dědiny pro zásoby a poklidit dobytek. Ty tenkrát viděli, že objekty nad něma hořijí, ale nikomu to neřekli, aby nevznikla panika. Protože kromě dospělých byly v tom dole Theodor ukryté i děti a tenkrát se tam narodila 4 děvčátka, která dostala jako druhé křestní jméno od porodní babky jméno Theodora. A protože pan Antoš měl tenkrát jako kluk doma fotoaparát, tak se dochovalo taky několik fotek hořícího dolu. 4. dubna se v Ratiškovicích objevily maďarské vojska, které postupovaly dál směrem na Kyjov. Potom 6. dubna ráno došli do dědiny první němečtí vojáci. 9. dubna potom dojížděli na silnici od Hodonína a od Rohateckého nádraží přes ulici Řádky ustupovali jejich první části zase směrem na Kyjov. V tenkrát takzvané staré škole v ulici Dědina sídlil německý štáb. V domě Černohlávku na čísle popisném 21 v ulici Dědina se ubytovali němečtí důstojníci a v nové škole u drogerie byl zřízený nemocniční lazaret. Vojenský lazaret byl taky v domě Kadlčíku, jak se u nás říká u svatého Antonínka. 11. dubna postavili Němci svoje děla v lese Boří a potom 12. dubna dorazili další německé bojové jednotky, včetně tankových vojsk a zbraní SS. Další děla byla umístěna na nedalekém fotbalovém hřišti a ve staré cihelně. Kulometné hnízdo měli Němci taky ve věži Ratiškovského kostela, odkud byl přehled vlastně po celém okolí Ratiškovic. Boje o Ratiškovice trvaly až do půlnoci a časný hranin hodin 18. dubna, a to ráno už někteří Ratiškovějáci vítali prvních rudoarmějců a rumunských vojáků. V Ratiškovské kronice je uvedený také počet obětí ruských vojáků, těch bylo 16, ale teprve před pár rokama byly zpřístupněné archivy Rudé armády a tak až teďka savijují jejich jména. Paní Soňa Holečková, které tímto moc děkuju, té se podařilo vyhledat jména 11 z nich. A když jsem uprášila ruštinu a četla jsem si jejich osobní listy, tak někteří z nich byli 20-letí kluci, kteří byli povoláni do armády od roku 43 až 45. A dva z těch raněných Rusů byli německýma vojákama upáleni v domě Jana Zemánka. Podle vzpomínek pana Vojtěcha Kotázka, který byl rozený 1929, je svázali osnatým drátem a hodili je na chodbě domu na hromádku slámy, kterou zapálili. Byli to prý úplně mladí kluci, ale kteří spadli, to byli, nejde z archivních záznamů zjistit. Stojíme před pomníčkem, který mluví o krutosti války v Ratiškovici. Dovolím si vložit do pomníčku symboliku statečnosti našich občanů, speciálně jedné ženy.
Občané byli před boji ukrytí buď doma ve sklepích, či ve třech blízkých dolech. Vlaspa, Teodor a v dole Tomáš. Ti v dolech byli sice před střelbou více kryti, ale strach a také hlad už byl postupně obrovský. Na dole Vlaspa se vědělo, že na okraji lesa je obsazen, že okraj lesa je obsazen vojáky sovětské armády. Čtyři horníci v čele s mým tkánem Cyrilem Kordulou se dostali větrnou šachtou až k ním a spojili se s nimi. Setkání poté pokračovalo i u vedoucího dolu Vlasta inženýra Skály. Svůj podíl na nebezpečné akci měla i paní Serafína Tomanová, která u Skálů uklouzávala. A nejen to, tato statečná žena se po několik nocí plazívala s taťkou Kordulou do dědiny pro jídlo. O její odvaze se u nás doma u Kordulů vykládalo hodně dlouho. Chci tímto připomenout. 10 rudoarmějců padlo nebo umřelo na následky válečných zranění přímo na katastru Ratiškovic. Další padli v oblasti směrem od Hodonína. A všetci vojáci, aj ruští, aj rumunští, byli slavnostně pochovaní na Ratiškovském hřbitově a v lednu 1946 byly pozůstatky ruských převezené na Hodonínský hřbitov. Z Ratiškovic padlo nebo na následky zranění zemřelo 9 občanů a jedním z nich byl Milan Lokaj, kterého zastřelili Němci, když z jednoho z domů dával Rusom znamení, že vedle v domě jsou vojáci SS. Stejný osud mohl potkat i Osvalda Matušku, který taky dával znamení Rusům. Němci ho viděli, odvedli ho na velitelství, ale v té době byla proražená fronta, takže vznikl zmatek a jemu se podařilo uprchnout. Podle vzpomínek pana Vojtěcha Kotázka při přechodu fronty dva němečtí vojáci požadali jedného ratiškovějáka o ukryt, že už nechcou bojovat. Ten jim vyhověl, dal jim civilní šaty a schovali u sebe v baráku. Potom při přechodu fronty i Ruse vzali sebou jako válečných zajaců, ale co s nima bylo dál, to už se neví. Někteří ruští vojáci zase při přechodu a při odchodu z Ratiškovic zrabovali a dali si sebou, co jim došlo pod ruku. Někteří z těch vojáků, ať ruští nebo němečtí, prostě nenarukovali na tu vojnu, protože chtěli, ale prostě protože byla válka a oni narukovat museli. Na připojených dokumentech z ruských vojenských archívů můžete vidět jména vojáků padlých během osvobozovacích bojů v roce 1945 v Ratiškovicích. Dnes už nedovíme, jaké pohnutky vedly vojáky té či oné strany ke konání špatných nebo dobrých skutků. Je však nutné si je neustále připomínat. Na